Na Tenerife se dlouho nedalo lítat. Když to kamarádi jeden den zkusili, tak docela fest zmokli. Dnes jsem tu poslední den a ještě bych rád polítal. Je hodně vysoké a fouká silný vítr. Na Tauču jsou závody, tak to jdeme zkusit na iPhone, ale fouká tam tak 8 až 12 metrů za sekundu. Přefouknutý být tady opravdu nechci. Když jedeme dolů z kopce, tak vidíme svahovat piloty u moře na Los Cristianos. Tak to jdeme zkusit tam. Wow. Kurva. Kromě lidí ve vzduchu se do toho nikomu nechce. Nikdo ani nevybaluje, protože vítr od startu těch ve vzduchu dost zesílil. Já si to dám co nejníž a když to trochu zeslabí, tak do toho s pomocí kluků startuji. Díky moc. Pak je to naprosto parádní let. Na kilometry to sice moc není, ale podaří se mi všechno, co zkusím. Nejdřív letím doleva a cestou to skoro neklesá, tak se odvážím až na sousední vesnici. Ale jak už mám mnohokrát vyzkoušené, tak při letu proti větru to klesá mnohem víc. Proklesám až 20 metrů pod start, ale na plném speedu to protlačím zase až k nafukovanému útesu, kde se vyzvedám. Pak zkouším letět na sousední ostrov La Gomera, což o kousek nevyjde. Z 30 km mi chybělo tak 29,5. Láká mě letět k trochu úzkočenému hřebenu vpravo. Tam to půjde snadno, je to po větru. Ale nevím, jestli se dostanu i zpátky. Hřeben je vyšší, takže se vyzvedám až do 270 metrů a letím směrem k dálnici. Tam je rovina, tak čekám, že půjdu rychle k zemi. Ale skoro to neklesá, takže doletám až k homoli za dálnicí. Trochu se tam přizvednu a letím zpátky. To bohužel klesá podstatně víc než cestou tam, takže už si vybírám místo na přistání. Ale na hřeben se zvládám napojit a dokonce tam najdu i dvojkový stoupák, který mě zvedne až do 400, takže to zpátky ke startu vyjde v pohodě. Když bych měl víc času, tak by stálo za to zkusit na takový stoupák počkat u homole. S takovou výškou by se asi dalo napojit až na Stolovou horu a pokračovat po klasické trase na Taučo. Ale na to nemám čas, z přistání jde rovnou na letiště.